Čau párci, já vás vítám u novýho dílu Pimp My Ride. Dneska to bude něco o elektronice a ukážeme si hnedka, co tím myslím, takže jdeme na to. Vlezu do auta, vážeš se k tomu jeden takový příběh, jo. Měl jsem vlastně tady rádio, normálně klasický, bylo tady původně, tady v tom autě bylo MFDčko, byly navigace od Volkswagenu. To bohužel nikdo vyndal, takže se sem dalo úplně jednoduchý rádio. Jakoby splňovalo to moji funkci a tohleto. Akorát mě to furt nebavilo přehazovat do T-čka a tohle. Byl už jsem rozhodlý, že koupím MFDčko, klasiku, co tady má být, navigace od Volkswagenu, ta originál. Ale potom, po nějakém čase jako brouzdání po internetu, jsem narazil na vlastně navigace s Androidem, nebo rádio s Androidem. Takže jsem trošičku o tom zapátral. A zjistil jsem, že se vlastně dělají dvoudinový přímo takhle do Passatu nebo do Golfu. A vlastně to vypadá úplně stejně jak ty originál. Tady to teda není jakoby úplně originál, ale do novějších modelů se to dělá jakoby originál. Vypadá to úplně stejně jako klasická, nevím, třeba ve Škodovkách mají Columbus navigaci, tak to vypadá úplně stejně, akorát to má prostě jiný vlastně vnitřek, je tam Android a takhle. Takže já jsem volil takovýhle rádio. Můžu vám nechat dole i jakoby nějaký link na to přímo. Volil jsem teda značku Seikane a zdálo se mi to takový jakoby cena, výkon jako dobrý. Má to vlastně takovýhle balení. Android to má teda 7.1. Manuál, to si pak pročtem. Tady nějaký srandy. Tady máme plno kabelů, který nevím, čemu absolutně jsou. My budeme potřebovat tenhle stranu, tady leze. To už vidím teď. Takže ten budeme potřebovat 100%. Pak tady jsou anténa, nebo naše auto. No nic, vysypem to. Mě to hodím dozadu. To fakt jako nevím absolutně, k čemu to je všechno tohle. Tady máme aux, to je taky velice dobrý. No prostě tady je plno takovýchhle kabelů, který nevím, k čemu jsou absolutně. Další USBčko, GPSka, další USBčko. A tady hlavní. Na to vyndám, tady ještě teda rámeček. Si necháme tu. A teď se vrhneme na další, vlastně tu nejhlavnější část, a to je to rádio. Doufám, že to nerosekám, jak to budu vyndávat. Tak. Máme tady rádio, to jsou ještě nějaký držáky. Rádio vypadá takhle, já ho tady mám obráceně. Takže takhle, myslím si, že displej dostačující. Akorát se mi to blbě drží. Takže my se přepneme do druhé kamery a jdem si to namontovat, jdem to vyzkoušet. Tak, máme nainstalováno, máme zapojeno a teďko si ukážeme, jak to funguje. Ještě bych řekl, že je potřeba si prohodit dva drátky, červený a žlutý, protože jinak vám to nebude vypínat. Vlastně když otočíte klíčkem a vyndáte ho, tak vám to nevypne. To samé se vám nezapne, když s ním otočíte, takže je potřeba tady dlen s tou udělat. Jo, to tady mám teda teďko. Já to úplně vykiluju všechno. Tak. Teďka si ukážeme, co to rádio umí, co neumí, co je dobrý, co není dobrý. Co není dobrý, tak je čas. Na to se nepřišel, jak to má znít, ale to je asi moje blbost. Navigace tady jsou vlastně předinstalovaná iGo. Ukážeme si, jak to funguje. Vlastně GPSku jako takovou, tu jsem teda nakonec nenapojoval. Navedl jsem si vlastně tadyhle do toho sloupku, tady v těch místech někde, navedl jsem to tady, tady, tady až do rádia.
Takže to je tady. Jinak takhle si ukážeme teda show map. Máme tady. Takže tady vlastně to funguje, všechno jede. Ale tadyhle tu asi nebudu používat. To prostředí je jako hezký, si myslím, v celku. Rádio to nemá zapojenou anténu, protože já rádio neposlouchám. Není potřeba nic jako to. Google mapy tady mám. Je tam toho samozřejmě víc, co si můžete všechno nainstalovat, jo. Ale co potřebujem, tak já nevím, třeba čerpací stanice. Tak na... Jo, aha, já jsem offline. Tak já se musím připojit asi. Jo, tady to funguje, ona je tady pomalá Wi-Fi, mám malý signál. Takže tady nám to našlo všechny čerpací stanice. To je velice užitečná věc, když pojedete někam pryč, tak vám to může najít čerpací stanice, restaurace a tak, budete chtít vzít někam holku, že jo, tak můžete prostě jo, takhle zamachrovat. Pak tady máme hudbu, to je když máte na USBčku, mimochodem velice dobrá písnička tohle. Tady jsem si vyvedl takhle USBčko, takže to máme tady. Tady si dám jít tohle, že vám to tady nebude skákat takhle. Tady máme název, to se mi nelíbí, takže takhle. Potom tady zprava vlastně máte složky, tady potom taky máte výběr, takže to se dá ovládat ještě takhle. Vypneme. Potom tady máme YouTube, to je taková jako, to tady prostě musí být, že jo. Takže jestli se to načte, ano, načte. Takže vlastně máte tady stejně jako na telefonu, máte tady trendings, máte tady subscriptions, aktivitu, takže můžete si vlastně proklikat čímkoliv vlastně chcete. Tadyhle jsem koukal na Freescoota třeba, jo, jak byl v nějaký soutěži, hodně velká bída. Tady na borce, jo, tady si můžete kouknout, jak si koupil iPhone 8 třeba, když pojedete někam, ježiš, na co jsem doklikl, je, Minecraft, ježiši, pryč, rychle. Takže to se můžete kouknout třeba na celoživotní sen kluka, jak si šel koupit iPhone 8, hodně zajímavý video teda pro mě. Nestačil jsem se divit. Potom další hlavně dvě aplikace, kvůli kterým vlastně jsem tady z toho rádio kupoval, tak je Spotify a Waze. Navigace, hudba. Koukneme si na hudbu. To vlastně de facto stejný úplně jako v telefonu nebo v tabletu. Akorát tady je pomalej internet, takže ono se načítá pomalejš. Jinak to rádio se neseká nic, což je u Androidu velice jako obdivuhodný. Tady když se tady koukneme, tak tady máte vlastně, jo, tak když go to Waze, tak to bych tady, jo, tady si to můžete přepínat, jo, tak. To jsem nechtěl, takže tady dáme. Jo a tady, to je taková funkce v tom Waze, to vám rovnou ukážu, že tady si můžete rovnou pustit vlastně hudbu z toho. Nemusíte přecházet z jedné aplikace do druhé, máte tady vlastně takovej go to. Jo a jste zase tady, takže stačí jedním klikem, nemusíte nic extra hledat, máte tady všechny playlisty, akorát tohle mě tady teď trošku štve. Takže máte tady všechny playlisty opravdu jako na tabletu, na telefon. To je hodně dobrý, takže já tady mám třeba vytvořený tadyhle ten playlist, musím si teda zaplatit to Spotify, protože po té době, co mi ukradli peněženku ve Francii, tak jsem si ho nebyl schopný ještě zaplatit a dát tam novou kartu, ještě to zase jsem nechtěl. Takže takhle, máte tady Katy Perry třeba. Jo, jedete, prostě opravdu stejný a boží, tohle z toho, to se mi hodně líbí. Tady máte pro vyhledávání a tak, takže já to zastavím, ať nám to tady nehází copyright. Waze. Jezdím de facto jenom podle toho, takhle si můžete, vidíte, že tady pak máte zobrazenou takovouhle tu. Tady máte playlisty ještě, takže tady si můžete pouštět, co jste si pouštěli, třeba tady. Jo, teďko tam jde Logic, že bomba jako, to tam možná můžeme nechat. Potom tady klasicky prostě Waze, jo. Jediný, co teda mě trošičku zklamalo, tak je to, že se nemůžu nějakým způsobem přihlásit na svůj profil.
nevím proč, ale prostě netuším. Jo, funguje to normálně, naviguje to česky, je to opravdu taky stejný jako na telefonu. Tady můžeme vlastně udávat, co se tady stalo, jestli se něco stalo na silnici nebo ne. Tady máme ty vlastně, já ne, příkazy ne, ale jo, kudy máme je, takže takhle. Jo, můžeme si to oddálit, teďko nás to tady hodí, kde jsme. Opravdu jako na telefon, to se mi hodně líbí. Tak, dál tady máme telefon. A přeskočil jsem tam vlastně. Takže tady máme telefon, dá se volat, mikrofon je tady, ale budu to řešit tak ještě, že si koupím externí vlastně mikrofon, to samý kameru couvací, aby vlastně jsme měli dozadu, aby jsme viděli, aby se to přeplo. To taky podporuje, takže mikrofon potom bude nejspíš nikam takhle sem. Asi, nevím, uvidím. Takže nikam rozhodně takhle. Tadyhlen z toho mě jde prej slyšet hrozně potichu. Tadyhlen z toho mikrofonu, co je tady. Takže to, funguje to, ale není to 100%. Jo, tady pak máte kontakty, to jsem si ještě nesynchronizoval, to se budu muset pustit. Takže takhle. Tady jsme přeskočili Chrome, klasický prohlížeč, můžete vyhledávat, nevím, co bychom si tam dali. Jo, tady mi to teďko to musím... Vlastně, takže já nevím, co bychom si tam dali, tak třeba Pimp My Right Here. Schválně si něco najde. No prosím, koupil jsem si novou káru, je to tam. Tak, na golfíka se mimochodem taky tě pustíme brzo. Potom tady máme settings, klasický nastavení. Můžete si tady vlastně, třeba tady to bylo docela zajímavé. Wallpaper, live wallpaper, můžete si tady dávat takovýhle ty živý jakoby. Tady to se mi třeba nelíbí. Já jsem tam měl holosolo asi, nebo co. Tak to by... Dejme tomu, já mám rád mavší, takže třeba tohle. Bubbles, tohle co to bylo, takže set wallpaper. Můžete si zadat svoje, všechno co chcete. Opravdu jako telefon, to se mi na tom hodně líbí. Potom tady máte ještě další vlastně aplikace, které tady jsou. Ani nevím, co to všechno je. Dá se k tomu připojit ještě OBDčko. Takže vám to tady bude zobrazené, nevím, jestli to jde, jsem to ještě zkoušel. Nemám to tam teda připojený. Ale vlastně tady vám to bude ukazovat v reálném čase všechny hodnoty a to, takže to je docela užitečný, takový si myslím, pro někoho, třeba pro nějakého tunera. Já to úplně nevyužívám, nějak mi to neto, jo, takže... Clear locks, takže nic. Jo, takže to jsme tady. Pak tady bylo ještě voice control, to taky jde ovládat hlas, a myslím si, že tady je problém s tím mikrofonem trošičku, že mi to nerozumí, nebo... Nebo bylo angličtiny. Takže potom tady máte údaje z GPSky, můžete si to vyrezetovat všechno. Tak taky docela dobrý, jako funguje to. Kalendář, synchronizovat si to můžete všechno. Zase s Googlem to všechno spolupracuje. Ale zase musíte být na dobrý Wi-Fi nebo si udělat hotspot v telefonu. Takže tady to by bylo všechno. Takže tady to je vlastně rádio Seikane s Androidem 7.1. Myslím si, že za ty peníze je to dobrý. Nevypadá to vůbec špatně, takhle tady, že by to narušovalo nějaký vlastně ten old school vzhled, už bych řekl. Jsem zastánce teda originálních rádií, ale tohle to se mi líbí a myslím si, že s tím budu nějakým způsobem fungovat. Hlavně to umí to, co já chci. Což jsou, ještě jsme si mohli ukázat tady, když si dáte obchod Google Play. Nevím, proč mi to tady hází třeba DJI, absolutně nechápu, jak bych přesto ovládal teda drona. Jo, takže tady máme takovýhle ty. Prostě všechno opravdu jako na telefonu, takže to je dobrý. Jak jsem říkal, líbí se mi to, doufám, že to bude fungovat stejně tak, jako to funguje teď, protože u těch Androidů je to problém. Že se to začne sekat a takhle, takže to si uděláme další video,
jestli to funguje tak, jak má, i třeba za nějaký čas. A já vám dole pod videem nechám link na to rádio, tady na to, mají tam do různých modelů, mají tam do novějších aut, do starších aut ještě, takže opravdu máte vlastně možnost si naselektovat, co chcete, do jakého auta chcete, takže to je rozhodně dobrý. Vypadá to dobře, funguje to zatím dobře, takže kdo by chtěl, můžete se kouknout, za ty peníze si myslím, že dostačující, protože to byl taky jeden z důvodů, proč jsem si to koupil, protože hodně lidí se mě na to ptalo, přišlo mi zajímavý o tom udělat video, protože sám jsem si to chtěl vyzkoušet a hlavně jsem chtěl prostě Spotify, abych nemusel furt přehazovat přes jacka, telefon mít připojený extra tady a tady to si myslím dobrý řešení za dobrý peníze, když si vemu porovnání, kolik stojí MFDčko originál, navigace a tohle, tak tam jako není co řešit. Dá se tam nastavit vlastně i ovládání na volantu, ale já tady mám novější volant, takže tady to nejde, to není propojený, spárovaný, takže tady to nejde, ale věřím tomu, kdyby tady byl ten starší, ta multifunkce, tak to půjde. Můžete si tady vlastně nastavit, já nevím, kde to bylo, ještě tady někde máte nastavení vyložení, jo, tady. Tady máte vlastně nastavení tohle z toho steeringu, neboli volantu, takže takhle. Co ještě jde, vlastně tam udělá tak zrcadlení telefon na tom displeji, tady budete mít vlastně zrcadlení telefon. Takže tady to by bylo asi teda všechno, dejte mi určitě dolů do komentářů vědět, jestli vám to nějakým způsobem pomohlo nebo ne, protože si myslím, že to je zajímavý, nějaký český video jsem o tom ještě nenašel, takže aspoň doufám, že to nikomu pomohlo, trošičku se třeba rozhodnout nebo třeba ne. 100 lidí, 100 chutí, tak...